Tak dobrý den, ahoj děti, my vás tady s Eliškou dnes vítáme u další hodiny k přijímačkám, teda nejen k přijímačkám, můžou si to procvičit i páťáci, možná i děti na druhém stupni. A my se dneska budeme věnovat geometrii. Máme tu takovýhle pracovní list, kde je napsané zadání, co máme dělat. A my ho teď s Eliškou společně vypracujeme. Tak, Eli, přečti nám, co máme dělat. Takže v rovině leží body A a S a přímka P procházející bodem S. Sestrojte kružnici K, která má střed S a prochází bodem A. Průsečíky kružnice K s přímkou P označte BD. Sestrojte chybějící vrchol C obdélníku ABCD a obdélník narýsujte. Sestrojte chybějící vrchol E rovnostranného trojúhelníku BDE, uvnitř kterého leží bod A. Trojúhelník BDE narýsujte. Tak, pustíme se do práce. Co máme udělat jako první teda? Sestrojte kružnici K, která má střed S a prochází bodem A. Tak. Takže se kružičko zapíchneme do S a projedeme Ačkem. Ano, výborné. Takže vzdálenost kružnice je poloměr SA. Tak a prochází bodem A. Průsečíky kružnice K s přímkou P označte BD. Tak, průsečíky, co to znamená? Průsečíky to je to místo, kde se ty dva body protínají, takže tady v tom případě ta kružnice s tou přímkou. Výborně. Tak, sestrojte chybějící vrchol C obdélníku ABCD. Takže si spojíme Ačko s Bčkem. Výborné. Tak, a teďko Ačko s Dčkem. Ano. Teď si vezmeme kružítko a naměříme si tu velikost. Kterou velikost? Zapíchneme do Ačka a Dčka, přeneseme do Bčka a na kružnici takhle otočíme a potom si vezmeme vzdálenost AB, zase dáme do Bčka, Bčka a takhle do Dčka. Do Dčka. Tak. A tam, kde se nám to protne, bude bod C. Ano. Tak a vznikl nám jaký obrazec? Vznikl nám ten obdélník. Ne. Tak o tom. Sestrojte chybějící vrchol E rovnostranného trojúhelníku BDE, uvnitř kterého leží bod A. Takže BDE a uvnitř Ečka leží bod A. Takže bude směřovat. Já takhle nemůžu ukázat a prostě tím směrem. Výborně. A píše se tam... Když mají být rovnostranný trojúhelník, tak mám jít... Všechny strany jsou stejné. Výborně. Takže si vezmeme jakou velikost? DB. Ano. DB. A uděláme si... A takhle otočíme kružítko. Pomeneme se na kružnici. No a na druhé straně taky. S obou bodů, výborně, říkáš to správně. Tak a zase průsečík si označíme tím bodem, tady to mělo být B. Bod E. Jo, E. Ano. B, D, E, jo. B už tam má. No já jsem si zapomněla, co se v rukumu, to je dobře, že ji máte. Stane se. E. Tak a teď už jenom... Spojit, výborně. Jaký obrazec nám teda vznikne, když je to BDE? No, rovnostranný trojúhelník. Výborně, rovnostranný trojúhelník. Tak, hotovo. Tak, hotovo, výborně, ukáž. Já to ostatní ukáži, jak to má vypadat. Já si myslím, že to není nic složitého. My vám ukážeme ještě dva takhle pracovní listy.
další pracovní list. Jak můžete vidět, je tam velká kružnice, přímka C a body A, S a L. Tak Eli, co máme dělat v prvním cvičení? Takže uvnitř kružnice K se středem S leží body A a L. Kružnici K protíná přímka C. Výborné. Bod A je vrchol obdélníku ABCD. Strana CD leží na přímce C. Vrchol B leží na kružnici K. Sestrojte a označte písmeny chybějící vrcholy BCD obdélníku ABCD a obdélník narýsujte. Najděte všechna řešení. Body AL jsou vrcholy rovnoramenného trojúhelníku AKL. Vrchol K leží na kružnici K a strany AL, KL jsou stejně dlouhé. Sestrojte a označte písmenem chybějící vrchol K trojúhelníku AKL a trojúhelník narýsujte. Najděte všechna řešení. Výborné. Tak, jeden po pořádku. Takže sestrojte a označte písmeny chybějící vrcholy BCD obdélníku ABCD. Ještě obdélník narýsujte, najděte všechna řešení. Tak, strany CD leží na přímce C, ale nevíme kde. Nevíme. Nevíme ani kde leží vrchol B, nebo víme? Víme. Vrchol B leží na kružnici K. Ano, já se právě ptám. Takže na kružnici K a co víme ještě, kde leží bod A. Tak, když víme, kde leží bod A a kde má ležet bod B, tak co budeme dělat? Když tady máme přímku a máme tady bod A. Uděláme si rovnoběžku k tomu. Výborně, uděláme si rovnoběžku. Dej si to ten druhý obrátný, protože máš jinak nejlo. Já si tam dala druhý. A to pravítko takhle. Držím. Ne, ale... No, je to teda trošku křivý. To nevadí. Dobrý, no. Tak a teďkon si vezmeme rysko na trojúhelníku a to spojíme s tou přímkou C. Výborné. A co musíme udělat? Musíme mít srovnanou rysku s... Srovnanou rysku s tou naší... Polopřímkou. Polopřímkou. Tak a bodu A uděláme... Kolmici k přímce C a máme bod? Ne. Výborně. Tak, kde nám leží bod, bod B? To tam máme v zadání. Jo, bod B nám leží na kružnici K. Výborně, tak si označ ještě bod B. Tak a teď už jenom. Udělat zase kolmici. Ano, tak uděláme z bodu B kolmici přímce C. A tam nalezneme jaký bod? C. Výborně. Tak, ale píšou, že máme najít všechna řešení, tak v tom případě není je jenom jedno řešení, ale... Jsou dvě. A tady to dává smysl, že teda to řešení bude na té druhé straně. Výborně. Snad to je opět protíná. Takže z Ačka se stane ještě jedno Ačko. To stane taky takže A2. A se rovná A2, ano. D se rovná D. D2. Bčko máme označení a chybí nám který vrchol? Chybí nám C. C a jak ho provedeme zase? Zase tou kolmicí. Výborně, zase kolmicí z bodu B do bodu... Do bodu... Do přímky C vlastně. Jo, do přímky C. Tam je přímka, ne. Máme bod C2. Výborně. Tak. Takže se dá říct, že ten obdélník je akorát překlopen na druhou stranu.
Výborně. Tak, máme za sebou obdélníky a teď máme udělat ještě jedno. Takže body A, L jsou vrcholy rovnoramenného trojúhelníku AKL. Vrchol K leží na kružnici K a strany AL, KL jsou stejně dlouhé. Sestrojte a označte písmenem chybějící vrchol K trojúhelníku AKL a trojúhelník narýsujte na ně ta všechno řešení. Výborně. Co znamená, když je trojúhelník rovnoramený? Že má stejně dlouhé dvě strany. Výborně. Tady to budou strany které? AL. AL a ještě dvě. A KL. KL, výborně. Takže kde bude ležet ten vrchol K? K. Vrchol K leží na kružnici K. Výborně. První se asi spojíme ty Ačko a Lko. Ano, spojíme si bod A a bod L. A dostaneme první stranu rovnorameného trojúhelníka. AL. Tak, strana AL. Tak, aby jsme zjistili, jak bude stejně, kde bude ležet bod K, tak se zapíšeme kružítko do bodu L. No, do bodu L teda. Vezmeme si velikost jakou teda? AL. Ano, AL. A uděláme pomyslnou kružnici. Výborně. Vlastně mám, když to mám v té kružnici, tak to asi bude teda tady. Ano, když to má být na kružnici. Já se to dělala až se na A když tam máme najít všech na řešení, tak myslíš, že tak by tam ještě... Tak ještě vlastně to musíme otočit na druhou stranu ještě. Máme přece dvě strany, tak to zkusíme vždycky na druhou. Tak, takhle. Tak. A už víme, že jsou dvě řešení. Teďka se tady vytvoříme ty dva body. K. Takže jeden bude od K1 a druhý bude K2. K2. Výborně. A spojíme. Tak, spojíme nejprve AL a K1 a pak. Znovu. Výborně. A teď spojíme AL a K2. Tak Eli, já tě ještě u toho vyruším, skrýmu to dorýsuj. Jak si můžeme zkontrolovat, že máme rovnoramenný trojúhelník? No, že si to buď podle toho kružítka, nejlépe strany, podle toho, anebo podle pravítka. Ano, ale nejlepší je to podle toho kružítka, je to přesnější. Takže si vezmeme stranu AL. A podíváme se, jestli strana KL je stejně dlouhá. U mě je, takže mě to odpovídá. Výborné. Jo, dobrý. Ukáž, já to zase našim kamarádům ukáži. Tak, jak si můžete všimnout, máme dva obdélníky a dva trojúhelníky. Máme tam dva rovnoramenné trojúhelníky, které mají stejné strany AL a KL. Tak. A poslední. Zde můžeme vidět kružnici se středem S a přímku MN. A dále můžeme vidět úsečku AC, ale je to úhlopříčka z obdélníku nebo ze čtverce. A to nám Eliška pak dále přečte, jestli to je u obdélníku nebo u čtverce úhlopříčka. Takže v rovině leží úsečka AC a úsečka MN s krajními body na kružnici K. Bod S je střed kružnice K. Úsečka AC je úhlopříčka obdélníku ABCD. Strana AD tohoto obdélníku je rovnoběžná s přímkou MN. Sestrojte chybějící vrcholy BD, obdélníku ABCD a obdélník narýsujte. Úsečka MN je základna rovnoramenného trojúhelníku MNO. Chybějící vrchol O leží na kružnici K. Osa souměrnosti trojúhelníku prochází středem S kružnice K. Sestrojte vrchol O a trojúhelník MNO narýsujte.
Pozor, existují dva různé trojúhelníky MNO. Výborně. Tak, co víme z prvního zadání? Že úsečka AC je úhel příčka obdélníku ABCD, strana AD tohoto trojúhelníku je rovnoběžná s příčkou MN. Výborně, takže úsečku AC máme narýsovanou, úsečku MN máme též narýsovanou a my musíme teda, když strana AD je rovnoběžná se úsečkou MN, tak co musíme udělat? Udělat si rovnoběžku s MN do bodu. A přesnout ji do bodu AC. A, C ne, ale jenom AD. Takže ji přesuneme z MN do bodu A. Jo. AC nemůže být z jednoho prostého důvodu, protože každá ta úsečka je jinak nakloněná. Tak ukáž, já ti podržím tohle pravítko. To já nemám pravou stranu. Ale dobrý, vyjde to. Máme, co jsme právě teď narýsovali? Teďka jsme narýsovali úhlokříčku. Dělali jsme rovnoběžku z úsečky MN do bodu A. Tak, teď zjistíme, kde bude ležet bod D. Takže. Kdy pomocí toho kruhýka. Spojíme si body D a C. Výborně. A teď si vezmeme tu vzdálenost D, C. Dáme si ji do Ačka. Uděláme pomyslnou pružnici. A velikost D, A. Dáme do Cčka, uděláme na sebe myslou pružnici a tam, kde se nám to protíná, bude bod B. A jak zjistíme, jestli jsme rýsovali správně, co když jsem tě nechala, ať si to děláš po svým a neupozornila jsem tě, že třeba děláš chybu. Jak bychom to mohli poznat? To. Když má obdélník jednu úhlopříčku, tak má ještě určitě i druhou úhlopříčku a ta bude z kterého bodu? DB. Ano, DB, takže když si vezmeš kružítko, tak píchneš si ho do AC. A teď si píchneš do bodu D a B. Máme to stejně dlouhé? Ne. Ne, takže jsme někde špatně rýsovali. Ale to nevadí. Je vidět, že když nebudete pořádně číst zadání, může se stát tenhle ten problém. Vygumuj se akorát tuhletu. My vám ukážeme, jak postupovat třeba při testu, když se spletete. Eli? Tady opravím. Tak. Vezmeme tam, kde jsme byli, tam, kde jsme si jistí, že jsme to měli správně. Tak, správně jsme měli rovnoběžku z úsečky MN do bodu A. Ale teď nebudeme brát kružítko, vezmeme si pouze pravítko s ryskou a uděláme kolmici na druhou stranu z bodu A. Aby
byla zároveň s bodem C. Tak. To jsem tam klidně mohla nechat, to ničemu nevadí. Označ nám bod potom. Tak, zkusíme to, jestli nám to vyšlo tentokrát. Zkus to. Ale vypadá to, že už to máme správně. Mm-hmm. Máme to správně. Výborně. Takže kdyby se vám to stalo, tohleto. Neklesejte na mysli, důležitá je kontrola, aspoň i Eliška ví, jak si zkontrolovat uhlopříčky, protože to jsme se ještě ve škole neučili. Já jsem ji nechala schválně napálit a schválně jsem jí poradila špatně, aby věděla, jak na kontrolu. A kdyby se vám to stalo, tak vemte si fixu nebo jakoukoliv pastelku a ten správný výsledek, který máte teď, si vytáhněte tou fixou, aby jste se pak nezmátli těmi ostatními linkami, body a tak dále. Tak Eli, ty si ho tady zvýrazní, aby si věděla, co dělat, když budeš psát test. To můžou i děti se splíst běžně ve škole při testu, například ve 4. třídě z geometrie, v 6. třídě z geometrie, tak ať vědí, co s tím, aby nevysvětlovali, kde se stala chyba. Takže my jsme si to vytáhli, obdélník už máme správně a teď co? Teď máme úsečka MN je závlavná rovnoramenou trojúhelníku MNO. Chybějící vrchol O leží na kružnici K. Osa souměrnosti trojúhelníku prochází středem S kružnice K. Sestrojte vrchol O a trojúhelník MNO narýsujte. Pozor, existují dva různé trojúhelníky MNO. Tak, základnu máme MN a rovnoramenný trojúhelník znamená co? Ještě nám to jednou zopakuju. Rovnoramenný, že má dvě strany stejné. Výborně, tak. Tady nepíší, který dvě strany mají být stejně dlouhé. Co nám tam píší, že osa souměrnosti trojúhelníku prochází akorát? To středem S, kružnice K, takže S, si uděláme tu, jak to jmenuje? No. Uhlopříčku. Ne. Ne, uhlopříčku. Se mě to úplně nepadlo. Přímku. To není přímka, to je takhle. No, ale my to protáhneme dál. Ale jinak jsi chtěla říct průměr kružnice. Nebo poloměr. Záleží, jestli rýsuješ celý nebo jenom půl. Ale je lepší si to protahovat vždycky víc, kdyby náhodou tam pak chtěli ještě něco dopsat nebo dokreslit. Mm-hmm. Tak. Bod O. Tady body O. Ano, body O. Tady. Ano, na obou stranách kružnice. Jedno bude bod O1 a jedno O2, že? Tak. A teď už jenom, když máme narýsovaný ten poloměr nebo tu přímku, záleží kam to protáhnul, tak už jenom spojíme. Body. Tak a když máme rovnoramenný trojúhelník, tak tady budou které ty strany rovnoramené? Které dvě ty strany budou stejně rovnoramené? To budou ty MO a NO. Výborně. MO a NO. Trošku jsem to teda udělala. No, milimetřík vedle, to nevadí. Jak to zkontrolujeme, Eli? Jestli to máme zase správně, nebo jestli nám to nebloudá chyba. Ano, kružítkem. Takže dáme si do N a do O.
A pokud ta stejná velikost bude v M a v Očku, tak to máme správně, což já to mám správně. Výborné. Ještě tady ten druhý si zkontroluju a jo, sedí to. Výborně. Takže pokud jste chybovali, tak to nevadí, vždycky se to dá nějak opravit. Je lepší to takhle vytáhnout nějakou fixou nebo pastelkou, aby se v tom kdokoliv jiný vyznal. A vždycky je na prvním místě, když to narýsujeme, nejlepší ještě to zkontrolovat. Pomocí čeho, Eli, většinou? Kružítka. Pomocí kružítka, který je přesnější než pravítko. Tak, já si myslím, že pro dnešek jsme stihli 3 geometrické pracovní listy. Takže si myslím, že pro dnešek by to mohlo být ukončené. A my z toho máme velmi dobrý pocit z té geometrie. Co ty? Mm-hmm. Mluvím za obě správně, tak. Nechte se inspirovat, nechte se něco nového přiučit a my přejeme krásný den a zase... Zase brzy ahoj. Zase brzy ahoj.